Dvoudenní setkání učitelek mateřských škol ze Vsetínska a Zlínského kraje, které se dlouhodobě zajímají o ekologickou výchovu, připravil spolek Líska v Semetínské Hájence. Na programu byly nejen novinky z oblasti environmentálního vzdělávání, ale i praktické ukázky výuky nebo pomůcek. Mluvilo se také o financování různých aktivit. Jak ministerstvo životního prostředí, tak státní fond životního prostředí opakovaně vypisují grantové výzvy na budování přírodních zahrad a ve Zlínském kraji jsou školky tady v tom velmi aktivní a také velmi úspěšné a my v Lísce jim pomáháme ze zpracování těch žádostí, takže v podstatě bych řekla, že tady ve Zlínském kraji máme už kolem 50 přírodních zahrad u mateřských škol a také u základních škol. Dalším projektem, na který lze získat finance, je podpora výuky v plenéru s názvem Učíme se venku. To je celostátní projekt, který usiluje o to, aby paní učitelky chodili, nebo i paní učitele samozřejmě chodili s dětmi co nejvíc ven. A je to projekt, který jim i ukazuje praktické náměty, jak můžou učit venku matematiku, češtinu, samozřejmě přírodní vědy, ale i výtvarku a tady tyto další předměty. Součástí inspirativního programu byla i ukázka výukového programu o ptácích, kterou představila Kamila Křupalová ze záchranného centra Hošťálková. Vidíme, že je čím dál větší zájem o jednak ochranu přírody nebo o vlastně ta zvířata. Děti teda přicházejí, často ani neví třeba, jak vypadá poštolka, jak vypadá káně. Vůbec nemluvím o tom třeba, jak vypadá jezevec nebo třeba zblízka vidět lišku, divočáka a podobně. Takže tady toto u nás tu možnost mají, vlastně podívají se na takové zvíře zblízka, na některá si teda mohou i třeba sáhnout, máme tam i ochočené kusy a jak říkám, ten zájem je vysoký. Svou osobní zkušenost z centra Hošťálková měla i jedna z účastnic setkání, paní Jana Šenkeříková z mateřinky Hrobice. My jsme tam byli s dětma v pátek přímo v té záchranářské stanici v té Hošťálkové a bylo to tam úžasné, byli jsme tam přes 3 hodiny a další 3 bychom tam ještě s dětma vydrželi. Bylo jedna krásně a velice zajímavě povídala. K nám je nutné se objednat, je dobré teda buď napsat e-mail nebo zatelefonovat, domluvíme se vždycky na nějakém termínu. Chodí k nám pravidelně v létě tábory, my máme tam školy, školky, nebo i jezdíme přímo třeba do škol, takže není problém určitě nějakou exkurzi, případně přednášku udělat. Spolupořadatelem dvoudenního setkání bylo i Vsetínské Alcedo, Centrum volného času, které zde představilo i několik ukázek nových výukových programů, určených právě pro mateřské školy.